Dámy a pánové, naším dalším hostem je Eva Burešová. Eva Burešová, herečka, zpěvačka, určitě ji znáte, a pokud ne, tak se podívejte, co všechno hraje, a zjistíte, že hraje hodně a všude. A teď bude dělat ještě porotkyni hodně, že jo? Ano. V Talentu a v nějaký ještě jiný soutěži. Budete hodně porocovat, že jo? Ano. A to je takový trošku zodpovědný dělat ty poroce v tom Talentu. Vy jste v Talentu soutěžila kdysi, že jo? Před 13 lety. No, uh-huh. A pomohlo vám to? 100% určitě. Uh-huh. No to je dobře. A teďko Eva Burešová hraje v divadle, v muzikálech, zpívá, tančí, všechno. Mm. A teď byla na dovolený, jsem koukal v Itálii, že jo? Ano, byli jsme tam autem a bylo to skvělý. Jo? Mm. No tak autem? Jo, my jsme si chtěli zažít takový ten trip, fakt jako, že se přeměstňujeme trip, autem. Trip, prosím vás, to je výlet. A to je výlet. No, my tady budeme dávat titulky, anebo já to budu tlumočit rovno. Nebo já budu přemýšlet předtím, než něco řeknu. No. To bychom se mohli domluvit. Jezdili jsme každý den 2-3 hodiny autem a pak jsme si procházeli různá místa a bylo to strašně hezký. Spoustu jídla, spoustu památek. No tak krásný. V Itálii je výborný jídlo, výborný památky, to je krásná země, že jo. Ale prosím vás, vy máte dost zápřah a k tomu máte dvě děti? Ano. A dva syny? Ano. Oni mají teda zvláštní jména, jsem koukal, jako Hans Christian Andersen, nebo tak. No, Nathan a Tristan. Pak Nathan ještě a Tristan a Izoldu čekáte teprve. Izoldu? Izoldu. Izoldu, pokud to bude holčička, tak to bude Izolda, pokud to bude další kluk, tak to bude Propan, pak bude Butan. Jo, Propan, Butan. Čili uhlovodíky. Jistě. No ne, ale já jsem koukal, kolik je chlapcům? 7 a 2. 7 a 2. Mm-hmm. No. 7 a 2. A jak se jmenují přesně? Ne, oni mají dvě jména přece po oku. První má Nathaniel, ne, Nathaniel má jedno, on je potom akorát křtěný a je křtěný v Itálii a tam, když jste křtěný, tak dostanete dvě další jména. Dvě, takže tady dostanete jedno. Tady dostanete jedno, tam se dostávají dvě, takže se jmenuje Nathaniel Adam Salvatore Krásný a ten druhý se jmenuje Tristan. No, to takhle je. No, Honzíček toho není ani Pepíček, ale používá jenom ten Nathaniel. A druhý se jmenuje Tristan William. To vypadá, že s Českem nemá nic společného vůbec. Podle těch jmen. Mně se to jméno líbilo už ale od základní školy. Ale jo, když se vám to líbí, tak samozřejmě, ale je to takový nezvyklý. A no, tak zase na druhou stranu nikdo ve třídě se tak jmenovat nebude, to bude výhoda. No ale zase musím říct, že ta doba už je opravdu úplně jiná a jeho spolužáci ve třídě se taky jmenujou dost. No, tak se pojí ten Elon Musk, to se Buffalo Mposavazo, nebo jak se jmenujou ty děti. To si myslím, že... To už má jako číslo na auto vlastně. Jako. Má SPZ-ku, no to si myslím, že to už to je trošku mimo, no, to už může být nějaká nemoc. BOMOMOXX, BBBT, nebo ta. Mě by zajímalo, jak mu říká třeba s drobnělinou. Jako asi je. Prvním písmenem jenom. Bčko, pojď sem. Bčko. Ne, ale tak je pravda, že to je v rámci teda jaksi evoluce, která se odehrává, jak si lidi dávají takovýhle jména, no. Myslím, že tohle jsem dostal od Fuxy tady. Koukala jsem na to. Já uvažuji, že bych se malinko zlakoval. Tak si můžeme hrát na dvě nejlepší kamarádky a můžete se u toho lakovat a budeme si povídat. Na dvě nejlepší kamarádky, jo. To byl vždycky takový symbol přitom. No jasně. No, jo. Jedna si natáčela vlasy, druhá si lakovala nechty. Takový debilitky, jako. A dneska sedějí a tam jsou všechny ty... Jo, ty lampičky, všechny možný. Ne, ale tam je 20 vždycky ženský. Je, no. To je takový divný svět. Já na to koukám, protože my takovýho nic nemáme, chlapi. Tam sedějí ty ženský a... Ale já tam potkávám tam... teda i chlapy na těch nechtech. No, kam chodíte, že tam potkáváte i chlapy? Normálně do studia, ale ono se už naštěstí jako zvedlo procento chlapů, kteří si chodí prostě na nechty, aby je měli upravený. Já byl s nohama, ale to byl teda hrozný chlap. Co to bylo? Hrozný ten chlap. Chlap vám dělal nechty na nohách? No, nebo no nechty, on dělal celý prsty v podstatě. A on byl nějaký asijský typ. Aha. A necitlivý teda.
A bylo to, tam to lítalo kůže, všechno bylo hrozný. Mě tam otáhla Ivanka. A skrvavený jsem šel domů. Takový harakiri jsme tam dělali. Tak to... Stalo to plno peněz, protože tam dělala. Měl takhle oči. A já dělal za to, že my vydržíme všechno. Pedikůra. Byla kůra, hele. Takže už nejdu, no. Si to dělám sám. Co si koupil nůžky, ale takový ty velký papírnický. Ne, ale ty ženský to vždycky pozoruju, tak tam sedí jich v řadě takhle plno a ty druhý ženy taky se tam s tím... On je to takový jako sociálně zvláštní. Ta jedna sedí a kouká do dálky znuděně a ta druhá... Všimla jste si toho? Všimla, ale já si s nima většinou povídám anebo se koukám na to, co dělají, jakože... No to já jsem se taky u toho díval, co dělá. Já to věřím, že to musel být zážitek opravdu. No a on byl jednom, pro oba teda. On byl v jednom ohni jako. Ono to nějak rajcovalo se mnou. Možná to byl sběratel. To ne, ale možná předtím dělal dobytek a tohle byl první člověk, který dělal, že ho přivezli od někud. A třeba dělal kopyte a já byl první jako... Lidská s nechtama. Tak ze mě udělal licho kopytníka taky. No, to bylo hrozný, ale tak tyhle ty věci dneska... Tady má Martin, to je trendovka, no. Mně přijde zvláštní, že se o tom mluví, jako že to je teďka nějaká novinka, ale když se člověk podívá na starší kapely, jako třeba Aerosmith, nebo Kisáky, nebo Nirvánu, tak to byli chlapi, kteří si normálně lakovali nechty a dělali make-up. Já si myslím, že to není žádná novinka. Ten make-up to taky se teďko šíří hodně. Jo, to je super. A některý ty kluci jsou v tom fakt skvělí. Mnohem lepší než my holky. Jako ty kluci v tom, co dělají make-up, nebo v tom make-upu, že vypadají skvěle? Obojí. Obojí, jo. Vlastně. No ale on máš, váš manžel, on je manžel už, jo? Ne. Ne partner pořád? Mm-hmm. On je kuchař, že jo? Ano, je hlasný. Šéf kuchař. Mm-hmm. Prosím vás, to musí je nádherný. Je. Fakt, to je krutý, jak si, jakým požitkem to říkáte. Já si jsem toho totiž vědoma a jsem za to neskutečně vděčná. To chápu, protože to chápu. On opravdu vaří, peče, smaží. Už neříkej teda. Uklí a teďka ještě pro ty ženy a on to po sobě ještě uklidí. No. Jste krutá k lidem. Ale u nás jsou vždy dveře otevřené, však přijďte. No, abyste se nedivila, hele. Abyste se... Ne, ne, tak to je ohromný dar pro soužití, když někdo vaří, vaří na takovýhle úrovni, profesionální a ještě rád. Jo, to jo. To je jako... Já se neumím představit vůbec. A třeba dělá vám takový jako gastronomický překvapení třeba? Dělá. Mm. On si občas na nás zkouší nové recepty. Aha. Takže... To je skvělý a on nedokáže dělat ani vlastně normální jídlo normálně. Takže i když udělá prostě, nevím, základní koprovku nebo něco, tak tam vždycky ještě udělá nějaké věci na to. A já jsem v tu chvíli fakt královna, já si to jenom užívám. A vy všechno sníte vždycky? Jo. Jo? No jo. Já jsem si dělal naděje, no. Ne. Že bych vám něco nechala? No, že bych si tam nechal misku. Ne. Ale my často děláme, my bylíme na vesnici a máme tam krásnou partu lidí. A dost často si děláme takový večery, že přima něco uvaří, pak si zahrajeme deskovky, protože máme rádi deskové hry. Takže je tam jako fakt hodně jídla, takže na každého se dostane. Takže jestli budete chtít někdy přijít, no tak když nás tak pozvete, že jo? No, bych moc ráda. To je hezký, že říkáte, že to je, ale ještě jste nás nikdy nepozvali. Moment, moment, já to udělám, jestli nepřijdete, tak já to vyhlásím. To buďte klidná, přijdeme a velmi brzo. No tak jo, tak jo. A možná budeme mezi prvníma, no. Dobře. Oni taky někdy jsou ty dobrý věci hned sežraný, to už znám. Jo, to je pravda. Ale to my rádi přijdeme a to bude pro nás ohromný zážitek. Tak jo. Protože my si to vlastně ani neumíme představit. A další věc je, že když takhle vaří, no tak musíte mít obavy o svou linii a tu si držíte výborně, jak to děláte? Já nevím, to je vždycky strašně... No jíte přiměřeně nebo jíte... Ne. Já to fakt, mám jako spousta mých kamarádů řekne, že já nemám stopku.
Já fakt mám hrozně moc ráda jídlo a jím strašně moc do takového toho stavu, až když se nemůžete hnout. To znám, no. Ale tak jako zatím to prochází, ale zase nejsem typ člověka, který by nic nedělal. Já mám fakt velmi aktivní dvě děti, máme psa, máme kočky, máme želvy, to nejsou tak aktivní, ale dobře. Ale prostě pořád něco děláme, do toho hraju skoro každý večer v divadle, takže opravdu se hejbu. Vy máte ten pracovní program nabitej. Počkejte, a teďko budete v Talentu a pak budete u konkurence ještě, že jo, nějaký tam se něco dovádí. Ano. A to vás taky baví takhle dělat tu porotu? Tohle je vlastně poprvé v životě, co budu dělat. Jo, to budete dělat poprvé. Aha. Já jsem předtím dělala porotu trošku v jiné show, takový zábavný show, taky, ale tam vlastně nešlo o takové to pravý porocování, protože jsem hodnotila profesionály, který prostě, i kdyby vypadli, tak mají práci už na vysoké úrovni. Ale tohle je vlastně poprvé v životě, kdy hodnotím, nebo ani ne, že hodnotím, ale můžu změnit svět, alespoň na chvíli, někomu jako opravdu. A bylo tam, my už to máme natočený několik dílů, takže bylo tam opravdu spoustu úžasných, a to nekecám, úžasně talentovaných lidí, úžasných zpěváků, tanečníků. A je to obrovská zodpovědnost, protože víte, že svým ano nebo ne mu můžete prostě buď ublížit, anebo mu hodně pomoct. Ano. Že to byla velká zodpovědnost, ale na druhou stranu to, že jsem si sama tou soutěží prošla, tak vím moc dobře, jo, jaké to je. Jo, takže to jsem je si spíš myslela, že by mě mohli brát jako takovýho parťáka, který... Ale to je pravda, že ta vaše zkušenost, to je celkem výjimečný u poradce v té soutěži. Jako dokonce bych řekl nejen v Česku. Jo, a to může být jenom ku prospěchu a pro ty soutěžící taky, no. Já si myslím, že jo, že vlastně jsem se po 13 letech vrátila. Já jsem zva dneska si to psala nějak na Instagram a dávala jsem si dohromady, co jsem za těch 13 let zažila a opravdu... Vy jste si to dávala dohromady na Instagramu? Já jsem dneska dělala takový příspěvek, protože se blíží vysílání Talentu, že jo, tak jsem tam dávala nějaký příspěvek o tom a... A vlastně během toho, jak jsem to tam psala, tak jsem si uvědomila, kolik věcí se za těch 13 let stalo, kolik rolí jsem odehrála, kolik koncertů jsem odehrála. A tak jsem si říkala, že jsem vlastně ráda, že jsem po těch 13 letech se tam mohla takhle vrátit. No to jo, tak to je neobvyklý. Martin, vy jste taky dneska si něco psal na sociální sítě? No, nepsala jsi. Nepsal, já taky měl dneska volno. Dneska. To jsem napsal, že jsem jdu, a pak jsem si říkal, to nebudu psát. Možná večer napíšu, že jsem tu byl. Snad se nic nestane, no. Jsem stál na nervy, protože lidi tam, co je Honza, kde je Honza. Snad to vydrží. Oni jsou tady všichni. No, ale, nebo vy jste nám slíbili, na konci nám tady ještě zaspíváte. Zaspívám, ano. Tak se budeme těšit. Eva Burešová.